My jsme s Matějem zjistili, že tady děti zkouší, a tak jsme zkusili dojít na zkoušku. Začali jsme zkoušet, začali jsme hrát, začalo to fungovat, přidali se k nám další muzikanti a teď je to naše první vystoupení té muziky. Je to cymbalová muzika Luchatka. Některé muziky, jo, já jsem se jich ptal, říkám, jak se jmenujete. A jak Luchatka. Říkám, no, to je dobrý název. Takových cymbalových muzik by mohla se jmenovat věc, ale uvidíme, jak mi tu Luchatku spraví. Jinak samozřejmě latinsky se to řekne Lumia Album, čili Luchatka bílá. A já jsem právě si říkal, že aj latinsky bychom se mohli jmenovat, protože když se podíváme, Nikol, ta chodí na gymnázium, Jitka, ta studuje konzervatoř v Kroměříži, Patrik, ten se chystá, bude dělat přijímačky na střední školu po deváté, kde máme kontráša, Vojta, ten se učí zedníkem, a Joška, ten půjde z 8. třídy do 9. Čili jsme taková akademická cymbálka.